SMS. Hádám dopíše mi snad my friend of the best. Neznámé číslo, takže kdo mě překvapí, snad je to on, co se mi líbí. Čtu SMS, pojď prosím se mnou ven a běžem po šipkách. Na nic se neptej, běž potichu po špičkách. Hlavně se neboj, hlavně žádnou paniku. Já jsem ten, co ti včera chytil za ruku. Za ruku, za ruku. Já se snad zblázním, co dělat mám, já blázním. Jak den je krásný a nebyl vůbec ničím zvláštní. To jsou tajemnice.